Už je to konečně tady. Nový vánoční merch s Winmaki tematikou se konečně naskladnil na našem e-shopu Smaky. Jeho omezený počet kusů. Takže bejt depou si ho uloupnu co nejdřív, protože za chvilku třeba už možná dostupný nebude. A zároveň jsou tam i moje nový náramky, které jsou teďko v červený variantě a zároveň ještě takový trošičku limitovaný množství starých náramků, protože ještě nějaký jsem doma vyhrabal a mám jich kolem 50, takže jsem jich tam ještě hodil pade a až se vyprodají, tak už taky nikdy nebudou. Odkaz jako vždycky najdeš dole v popisku videjka nebo klasicky www.vendaliashop.cz. No nic, ale teď už si užij videjko. Čus, jsem Švidejka a dneska Švidejko se z další takový jedný celkem docela zábavný hry a je to jsem dneska Maki. Čusík. Dneska si zahrajeme minihru, nebo takovou hru. Já se jmenuji Ember. Ta hra jde vlastně o to v ní, že my dva s Maki je taková stará paní tady. No, Venda vypadá úplně stejně. My jsme hasiči. A můžeme si customizovat celkově náš loadout, co vlastně máme všechno tady u sebe. Mám tady nějakou sekerku, mám tady nějaký PDAčko, přes který vidím vlastně, kde jsou jako nějaký lidi, kteří potřebují zachránit. Mám tady žebřík a hlavně tady mám samozřejmě vodu, kterou můžu stříkat úplně všude kolem. Maki taky. Luk, počkej, já můžu Airkem díkat takhle ťukat, to je zajímavý. No, nicméně. V této hře vlastně jde o to, abyste se stali tím nejlepším hasičem na světě, protože když dáte potom escape, tak tady si můžete všimnout, tady máte různý mise, máte tady dvě části města a vlastně podle toho, jaký máte vlastně plamínek tady na tomhletom mobilu, my máme teď jako pětku, protože jsme teď začali, tak podle toho, jak ho máte vysoký, jste tolik dobrý hasiči, no chápeme se. Podle toho, jak kolik bude mít toho větší ten plamínek, tím budeme dostávat obtížnější mise. A já jsem to strašně moc zvědavý, protože pokud byste chtěli lidi, mohli bychom z té hry udělat prostě nějakou tu sérii. A musím říct, že tohoto bude strašně vtipná jako série. Takže je to jenom na vás lidi, pokud tady bude 800 lajků tohohle videjka, tak určitě uděláme nějakou tu sérii, nebo aspoň o něco dalšího se prostě pokusíme. No a prostě jdeme se do toho vrtnout. Tady konečně. Vlezeme sem, sorry Maki. To trvá, než ti se vždycky vykecáš. Pardon, prostě vlezeme sem. No a instantně se nám tady spustí první mise, kterou jsem tam jakoby zvolil, která je jako, jako jedna jediná dostupná, bohužel nic jiného dostupného nemáme. A budeme teda buď zachraňovat lidi, a jsme tady. Máme tady barák, který je mudáčko hoří. Dobře. Jsou tam tři lidi, jo, pět lidí. Dva, čtyři, jasně, pět lidí, ok. Takže jdeme se dostat dovnitř, Maki, probourej to. Paráda. Hele, já jdu zachránit ty lidi, co jsou dole, jo. Jo. Nebudu dřív, takhle, musíme samozřejmě uhasit oheň, jo. To je prostě bod číslo jedna, jo. Tak jo, mám jednoho. Super. Ale já nevím, kam je mám házet. Prosím tě, venku jsou madračky. Jo. Madračky, takový jako je tam přesně místo, kam se to má dávat. No, tady to jsem teda jako asi uhasil, tady mám dalšího týpka. Tady je celkem vtipný, že týpek, který prostě se chce nechat zachránit, tak je na mobilu. A dělá si selfiečka. To je celkem hustý, co? Jo. Jinak Fkem, Maki, ty lidi můžeš i házet, jo? Já vím, když jinak je nedáš dolů. To je právě docela vtipný, jo. Hele, to minimum jsme měli zachránit dva, mi to ukazuje. Takže dva už jsme zachránili. Pokud zachráníme pět, tak je to optional, jakože takový ten bonusový úkol, chápem se. A máme najít nějaký bonus cash ještě dokonce. Což třeba reálně vůbec jako nevím, kde jak máme sakra udělat. Dobrý, elektřinu dělám. Ok. Hele, zkouším jaký nejít třeba nějaký bonusový peníze. Když teda jako nevím, možná to bude v nějakých těch bednách, je tady třeba ničím bedny. Já mám týpka. Ok. Jsem teďko tady teda jako zničil bedínky, ale bohužel teda jsme ji se našli. No nevadí, ježišmarja, tady úplně padla kláda. Ničíme to, dělej, zniš to. Onem, zniš to, dobrý, super. Tak, ještě někdo? Tři ze dvou, ještě tady jsou. Dobře, tak jeden je asi dole nejspíš. Ježišmarja, elektřina. Jo, počkej, tak toho tu můžeme spojit. To vím, že tady můžete třeba takhle napojovat elektřinu skrze to, tu vodu. To je hustý. Najdeme něco tady? Jasně, tady máme zase elektřinu, která probíjí, takže to můžeme vypnout. Hustý. Ale teda nenašel jsem žádný prachy, našla jsi už něco. Ne. Taky divný trošku. Dobrý. Jdeš dál. Ok, vypínám elektřinu. Jo, pecka. Ha, safe. Jak to? Jo, počkej, ten safe máme napojit pomocí elektřiny, hele. Zapínám. Zkus to. Oh, hele, bonus cash. Pecka. Tisícovka, ne stovka,
Ty krása, to je celkem dost. To teda, ale nevím kam to mám, jak máme dostat. Jo, já to mám zničit. Aha. No, tak já se jdu podívat dolů. A nebo... Fajn bonus, když jako já se držič... nechci nic říkat, ale furt tady hoří. nevadí. Sakra, já doufám, že mi to neuhoří. Ale ono to možná asi jako reálně asi nevadí, že to hoří, jako jo, co já si půjdem. Já myslím, že jsi tady zachránil dole, pípky. Čekaj, já jsem to... Jo, ale máme bonus cash. No, kde? Ne, když jsi říkal ne, koukni se na ten tablet. No. Já vidím, kde jsou, počkej, to bude někde tady. Jo, pozor, máme tady plyn. Musíme zapnout ventilačku, která ten plyn dá do háje a můžeme tady zachránit tu ženskou. Mami! Už jí tahám. Dobrý, ještě někdo? Jo, ještě tam byl. Hele, počkej, já ji odhodím. Tak, toto zničíme a normálně projdeme tudy. Pojďte, ženská. Ale to je celkem jaký vtipný, jakože prostě tady můžete takhle házet s těma lidma. Bum! bože. Jo, a on je na střeše. No, teďka taky já to koukám, a jak se tam dostaneme? Dáme žebřík, hele. Jo, yeah. Vlastně máme žebřík, pravda. Hele, počkej. Vyle jsem nahoru. Pane, pojďte ke mně. Dobrý. Ne, pojď sem. Už bych chtěl zdrhnout. Je! Yeah. Tak já myslím, že máme asi všechno. Jo? Jo? Hele, optional máme. Find bonus cash, možná toho bonus cash je tady maky máme víc. Chceš to zkusit ještě najít? Já nevím. Ty spíš tvě, že jako my jsme asi čili. Vlastně jsme nic tady neuhasili. O, tak to nevadí, hlavně, že jsme zachránili všechny lidi, ne? Já nevím. Není podstatou hry i uhašovat? Jako je, no, co si budem. Tohle je docela dost naprd, že jako v podstatě, no já jsem to tady předtím uhasil, ono to začalo znova hořet. To je až takový trošičku jako divný, mě přijde. Kurňa, ale ta elektřina je všude až tamhle. Jak si to mám sakra dostat. Ale počkej, možná zničíme tady tohleto. A když zničím tady ty dveře, nebo to co je zatím, tak se možná dostanu dál. Aha! OK, ta elektřina, odkud to sakra, ježišmarja, odkud to proudí? Ježišmarja, tady už spadla úplně i ta podlaha. Jo. Jo. Už tady teda vůbec nic není. Hele, tak já myslím, že Maki asi máme všechno hotový. Že asi odsud můžeme utéct. Fakt, jo, no dobře. Asi jako jo. Tak ano, mám pojď ven a tam máš modrou zónu, tak do té modré zóny vlastně vlez a máme všechno. Dobře. Protože tam to jsou jakoby potom jakoby nějaký bonusový questy, jak se tak jako na to koukám. Jo, počkej, jo, máme to hotový. Dobrý, client rating, máme 5 plamínků z 5. Super, tak jo, můžeme jít teda back to menu a máme vlastně za sebou úspěšnou misi. Super, no vlastně získali jsme za to 569 peněz, máme 569 peněz, jestli chceš, můžeme si koupit nějaký věci, nějaký gear třeba novej, v shopu. Ty je to třeba koukám, co můžeš mít na sobě, to jsou spíš jakože bonusový takový jakože blbůstky, jak můžeš vypadat jenom. Aha. Koupi skiny. A nebo si tady samozřejmě můžeš koupit třeba vodní granát. To by mohlo být celkem fajn, ne? Já ho koupím. Za 200 jsem ho koupil. Nebo tools, cheap metal box, trampolínu. Tej, dokud si můžeš koupit i sušič vlasů. Jo, to jsem viděla, no. Na to, aby si vysušila tu vodu. Divný. OK, tak dáme teda další misi? Jo. OK, rescue mission, dáme to samozřejmě zase na easy. My jsme to předtím taky s Makinou měli na easy, protože jsme to radši nechtěli hrotit. No a jdeme samozřejmě zase tady do té zóny a... Jdem na to. Vidíš Maki tady teďko, nebo já nevím, jestli tam vidíš, ale já teďko mám na, granát, jsem tam měl ten vodní na obrázku. Máme 4 lidi. Jeden dole, 2 uprostřed, 1 nahoře. Jo. Tak jdem dovnitř. Tak já to teďko tady jdu teďko probourat. Super, Maki zničila všechny ty okna. Já mezi tím vypnu elektřinu. Já jdu rovnou do druhého patra. OK. Vypadá to, že teda, jo, dole je jeden týpek, tak já ho půjdu zachránit. Nevybuchlo ti tam něco? Jo, vybouchlo. Hele, proč mám takovej dojem? Maki umřela. Proč mám... Ty jsi umřela? Jo. Jak to, že jsi umřela? Můžu tě nějak... jsem, nemůžu se hýbat, jsem pod elektrickým proudem. Můžu tě nějak zachránit? No tak počkej mě. Hned jdu, já jenom koukám.
Normálně asi jsem přišel na to, že ty můžeš těm lidem z toho baráku krást věci a dávat je normálně do toho modrýho divný. Normálně můžete jim krást věci a ty věci jakože získáš za to extra peníze. Reálně. Tyjo, tady by se hodil maky ten vysoučeč. No. A nebo počkej. Ne, nemůžem přesto. Já jsem si myslel, že to nějak půjde. Sakra, musíme tu elektřinu dát do háje. Já to udělám hned. Jsem se proboural. A elektřina, jo, to je tamhle. Mám to. Pojď sem. Díky. Ale on taky vtipný, že dneska tady hrajou dvě baby, z nich se chtějí stát to hasičema. No. Když to tak vlastně vezmeš, no. Tak, Ježišmarja, on tady byla v trenkách. Tak ho aspoň zachráníme. A co Maki, budeme jim potom krát věci? Ne. Ne? Ne. A můžeš za to mít extra peníze? Tak, můžeš. Tak, máme druhýho. Takže, jak se dostat vejš? Já myslím, že tě tím žebříkem bych, žádný žebřík už nemám, takže já se musím zase sebrat. Takže žebříku, děkuji. Já jsem úplně nahoře. Jak ses tam dostala? Oknem. Aha. A jsou tady i prachy. Nice. Tak to vytáhni ještě tak ven. Jinak, já jsem si to teda vyhodil ven, viděl jsem si ven televizi, jo, pro info. Je, mě to spadlo dolů, no to nevadí. Nevadí, já to seberu, neboj, jdu tam. A z jaký strany? Já to nevím. Je tady úplně nahoře. Ježiště. Aha. Jo, počkej, a já mu to tam je úplně šumofuk, je to asi ne. Hele, já jsem vypnul světla. Nejspíš. Ok, mám týpka. Já běžím tady takhle nahoru. Počkej, žebřík si dáme ještě aha, takhle vejš. Aha, ten týpek upad. Jsem tady. On je týpek nahoře. Tak já jdu ještě pod něm, hele. Já jsem se tak trochu jako třískla a ono to... To no, on spadlo. Jak jsem úplně nahoře, tady není. Musí tam být někde. Hasím! Ale nevidím ho tady teda nikde. Počkej, já si dám ten tablet. On je tady, on je o jedno patro níž. Díky Maki za tebou. Ne, ale to není on. On je na záchodě. Ale to není on. Dobře no, tak v tom případě teda ráně nevím kam teda on tam ten... Jo, on zmizel, on nezmizel, on umřel Maki. Aha. Ty jsi ho hodila dolů, on je upálený. Tak, sorry. Tak beru aspoň kostru. Takže když teďka skočím, budu mrtvá? Ne, koukej, já mám kostru. Prostě, co to je? Jako asi máme všechny, ono jako... Já mám, Maki, máme všechny. Tam byly čtyři předtím. No. Jeden je upálený. Teď já vidím dva. Já tady mám tři. No. A jak to, že jeden je upálený? Jsme jako nestihli, jo? Ne, jakože tři a jeden upálený. No. A když tam jsou jenom dva? To, neřeš to, Maki, prostě dobře. Máme to hotový. Dobře. Bohužel, no, prostě jeden jak si skapal, no, chápem se, no. Dáme si teda ještě dneska jednu jednu hru si dáme ještě. Takže vlezeme mu teda tady do té mise. A když tak potom za ty prachy bychom si když tak příště mohli upgradeovat náš gear. Takže jsem na to celkem reálně zvědavý, jak tohle to dopadne. Já už jsem teda tady. A doufejme, že teda ta mise bude třičku jednodušší než tohle, co bylo, protože doufám, že teda Makina neupálí dalšího člověka. Co myslíš? Já? No. Proč já? No. To nebyla moje chyba. Dobře. Jinak koukám, že týpek nahoře je potom dá v ohni, tak já jdu rovnou po něm, jo? Počkej, tady byl, že jo? Jo. Počkej, ne? Není tady. WTF? Je tady zatím, že jo? Zniš to. Nej tam. Já ho mám. Jo. To jsem já. Myslím tady tohodle, on je tady. Skak, kámo, proč se schováváš tady do toho kabinetu?
To je dost divný teda jako, abych se přiznal. Mám týpka. Já taky právě. Dáme ho do té rescue zóny. Up. Je tam, co tady vůbec je? Salvage, oh, Maki! Sem můžem dávat ty věci z toho baráku. Aha. Tak budem to tam dávat, jo? Aha. No to jsem celkem zvědavý, kolik se na to vyděláme lidi. Tak krát já zkouším tak to, lidi. Místo toho... Ale tady jsou prachy. Super, ber. Místo toho, abyste šli pomáhat lidem. Tak jdete ukrádat. Přesně. Místo toho... You accidentally something worth... Jo ano, vzali jsme něco, co má hodnotu nějaký 4 dolary, nebo co to tam bylo, 6 dolarů, nebo já nevím. Je sakra oheň už. Musíme to uhasit, nesmí mi tady zničit moje věci, které si můžu ukrást. Asi vzít záchod nemůžu, co? Ne. Bych ani nechtěl. Já jsem kouknout nahoru. Já jdu dolů. Ježiš, má tady oheň všude. No, tady taky. To je hodně špatný. Tak to tady prosím tě uhas všechno. Ježiši Kriste. Ježiš, šmerda, týpek tady je, už hoří. Tak uhas. Uhasila jsem. To je úplně kompletu tady fakt jako je úplně totálně od ohně. No, ty radši kradeš. Ne, ne, já hasím. Jo, hasíš, ale můžeš mi říct, kdo mi tady hodil na schody sedačku? Já ne, já sedačku, se sedačkou ani hejbat nemůžu. Aha, tak ona tady je sedačka a já přes ní nemůžu. A teďka mám třeba týpka, jo. Víš co, pomůžu si. Přes sklo. Počkej, já běžím ven. Chráním, víš. Aspoň pro jednou. Aspoň pro jednou, Počkej, hodíme tady ho toho týpka ven, tak. Dobrý, mám dalšího. Taky. Já tady mám jednoho, počkej. Pojď ho tam, hop. Myslím si, že máme asi všechny lidi. Maki, máme všechny. Takže chceš krást? Můžem. Když teda je tady pěkně pod tím ohněm. Co ta sedačka tady? Teda jako toho oheň je, ale tady je dost, teda ti řeknu. To teda není moc dobrý. Ale tak zkusím se kouknout. Jo, Maki něco ukradla za 2 dolary. Mě spíš štve, že ty prachy tady nejdou dovnitř. Já teďka už by to šlo. Ty dej do toho, tam kam dáš lidi. Ty prachy? Jo. Aha. Tam se mi dával předtím a vyšlo to, víš. Jo, aha. Jako nechci nic říkat, ale nevidím tady teda vůbec nic teda, jaj. Co bychom ještě mohli ukrást. Maxi, máte jimčkej? Mám tady televizi. Mám jí za 78 dolarů! Kurňa! Počkej, tu musím zachránit. Doufám, že neuhořím kvůli tomu. Televize, pojď! Sakra, Maki, ta televize hoří! A kde seš? Baráku, ale nevím, jak tu televizi mám dostat ven. Ne! Přes okno! Pojď tudy! A už si se nevidím. Tady je velký. Má je moc velká, no. Tak kašlom na televizi ze 78 dolarů, tak nic, no. Ale můžu vzít aspoň za 19 dolarů židli. Dobrý, dobrý, beru lidi, ukradl jsem to. A jdeme pryč asi, protože jsme to asi všechno dodělali. Hele, šup. 19 dolarů domů. A já jsem připravený. Betty, kam jí mám dát? Jak jsi to udělala do auta? Jak ti mám jako dát do auta? Má nahoru, no ale máme to. Počkej. Do rescue area to dej. No. Šopí ho tam. Zachránila si televizi, Maki, šikulka. Dobře. Tak jdeme sem. A teď jsem ráno zvědavý, kolik jsme na to dostali peněz teda. Nic moc. Hele, 500. To je dobrý, to je furt nejvíc. Je napsáno, že jsme něco ukradli. Salvage goods 28. Ha, nevím. Nevím, to ti fakt nepovím. To je jedno. Hele, získali jsme nějaký prachy, to je hlavní. A máme tady, koukám, že dokonce i nějakou teda potom novou misi, která bude za 6. A aha, to vypadá jako, že už to bude nějaký velký, protože to vypadá, že to bude hotel. No.
Nadí, toto již tak budeme dělat příště. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like a uvidíme, jestli se vám to bude líbit. Takže asi se mějte a zatím. Čus. Čus.